Ahoj, ahoj, vítám vás všech na mém kanále u dalšího dílu ze hry Evil Genius 2. A dneska to bude opravdu velké, koukneme se na druhý stupeň, tady té naší zbraň Havok. A asi si i nejspíš vylepšíme tady tyhle úžasné pasti s tím laserem, ty laserové stěny. Takže já rovnou teda začnu, přepneme se do druhého patra, vykopeme si tady koridor. Před máme naznačený úkol, tyhle si na spoliček vyčistit. A co jinak by to mělo znamenat, než Havok Stage 2. Takže to bychom pro začátek měli. Teda zvědav, jak se to zaplní, jak se to rozšíří, jak to bude vypadat. A výzkum vlastně na ty pasti, jak jsem zmiňoval, ten nám už jede. Bude to tady ten laser disco. By taky mohla být zábava. Tady to mi zatím přijde jako nejsilnější a jakoby nejefektivnější past, co mám. I když i ti žraloci jsou fajn, akorát třeba tady tahle je fakt špatně umístěná. Tady ta už na tom lépe, ale ty laserové stěny jsou super. Fakt si mi líbí, používáme hojně. Bude i vidět. Tady kopou, tak jim trochu pomůžem, zrychlíme si čas. Tak a máme to tady. Havok Stage 2. Vypadá to nějak takhle. Obrovský výfuk, nejspíš asi kanon na těchhle z těch obrovských řetězek. Wow. Uvidíme to i z jedničky? Neuvidíme. No ale to je něco. Já vezmu asi i toho našeho genia. Nevím, jestli to bude moct ovládat z prvního patra, vyzkoušíme. Koukneme na to a rovnou teda začneme plnit. Máme nazbírat 10 kanistrů, 10 jakoby paliva. Tady to je psáno jako munice a my to sbíráme fuel. Kde to budeme mít? Doufám, že tady momentálně nějaké aktivní mám. A to v hojném počtu. Tady má... Jo, on nám už to dává po dvou. Fajn. Protože v té první fázi jsem to farmil po jednom palivu, celkem otrava. Tak tady si to rovno asi prouhnem ten heat. Takhle, ono se to sice nejspíš resetne. A doufám, že se to znovu objeví. Zatím se podívám, jestli to nemáme ještě někde jinde. Už dokonce mám tu základnu na třetím levelu. My si tady jsou vážně skvěle. Bylo přes 300 tisíc. A to palivo zatím nevidím. Tady není, takže opravdu jenom tady bylo. Objevilo se mi tu znova. Neobjevilo. Tak to palivo, co to po nás chtělo, jsme našli. Akorát hnedka potom úkol byl Prevent War. Taky celkem nadíl, tak jsem s ním trochu pokročil mimo záznam. Teďka vlastně pracuju na posledním. Miniony už sem posílám, takže by to nemělo trvat zase až tak dlouho. Heat tu nemám, takže se tu nemůže nic pokazit. No a mezi tím se mi teda vyskoumala ta laserová stěna. Ta Fast Laser Disco. Tady máme. Je to vlastně už jakoby čtyřková technologie, tak očekávám od toho vážně hodně. A rovnou asi zpomalím čas a pustíme se do stavby. Vypadá nějak takto. Bylo, že nějaká diskotéka. Já jsem tak přemýšlel, že bych tyhle laserové stěny nerozbíjel. Jenom přesunu před ty dveře tady. Asi nějak takhle. Tady si postavím... Nebo bych to posunul. Tady tuhle taky asi nebudu rozbíjet. Já bych si klidně mohl dát někam víc i do base. Tady mám vault, tady mi sem tam chodí krás zlato. Tak ji dáme semhle. Tím pádem se nám tady udělalo dost místa. A ty dveře by měly být někde tady, ať nám to vyjde. Fajn, tak tady bude jedna. A tady bude teda druhá. Jedna stojí 80 tisíc a bere 8 elektřiny. To není zas tak moc, ale těch 80 tisíc hnedka dvě máme 160. A nový výzkum taky dokončen. To je vlastně vylepšené rádio, které by nám mělo dávat víc toho signálu, který potřebujeme na udržování těch základen na té světové mapě.
A já další výzkum udělám možná něco pro miniony? Ne, já bych chtěl vykopovat tohle. Moment, my tu máme i lepší fúzní generátor. To zní dobře. No, tak na ten bych se podíval. Takže jen tak jsme utratili 240 tisíc. Tak snad to bude znát. Pasti se nám už přesunuli, aby teda měli donést naši minioni ten laser. Ten novej, jsem zvědav na to disco, tam teda někdo projde. A ještě se teda můžeme podívat rovnou na ty lepší. No, dává to signál 2 oproti tady tomu, co dává 1, bere to 5 energie. Tohle dává 2, bere to 12. Ale ušetříme místa a určitě půjdu stavět. Moment, že já bych to dal do druhého patra. A už vím, jak bych to stavěl. Tady ty 4 dám pryč, to bude vlastně, přijdem o 4 signály. Zase až tak vadit nebude, a postavím si tady tohle sto. A viděl bych to takhle. Možná nebude vadit tomu prostředku. Nevadí, fajn. Až nám zbylo dost místa. Přišli jsme vlastně o 4 signály, protože jsme smazali tady tyhle sty. A získáme 8, takže budeme plus 4 vlastně oproti tomu, co předtím. 28 energie, tam to vezme. No, jsem rád, že zkoumám ten nový reaktor, protože já tady nemám moc místa. Jasně, mohl bych se dát ještě tady. Nebo bych mohl navýšit do třetího patra, ale jenže tady toho moc nevykopu. No, na tohle to teďka bych měl udělat výzkum. No nic, a tady vlastně v prvním patře mám tak jakože místo už jenom na vau, aby jsem chtěl skladovat ty naše těžce vydřené prachy. Tady je elektrárna víc než dost velká. Tady je vlastně dost toho místa na stavění. A pro mě zatím nedostupné. Jak nám jde mapa? Momentálně máme signál, jasně. To mám teď asi pozastaveno. Tak já to zrychlím, ať nám to semhle přinesou hnedka. No hnedka. Oni jsou rychleji, ty trapky už jsou postavené. To vypadá jenom takhle. No. Při aktivaci by to mělo být teda něco takového, tak jako ten žralok. Tež vypadá tak obič, ale je s tím sranda. To by to ještě nějaké ty, nějaké agenty, nějaké sabotéry, já se jdou k nám podívat. Když sabotéry ne, ty podpory to můžou vypnout, aniž by to spustili. Takže nějaké hloupé agenty, nejde nám tady někdo. Tohle tu máme, ale nikdo nevystupuje. Tady už nám teda donáší ty naše nové rádia. No power. Ono se nám asi ještě něco dodělávalo dole. Já počítal s tím, že to vyjde, ale sakra. Moment, minus 4. Já nemám místo. Já to vyřeším, já to udělám asi tady. Je to celkem blízko vstupu, takže by to mohli i rychle postavit. No by bylo fajn asi mít v téhle části ty baterie, no, že kdyby mi to jakoby padlo, nestačila mi energie, tak ty baterie by to měly na chvíličku pokryt. Ale nemám postavenou ani jednu. Vy nám dali 40. Mohlo být. Snad rychle. Tu potmy nefungují nám, pasti nefunguje nám nic. Ani vlastně globální mapa. Už není úplně to, co chci. Tady se kouknout můžem, ale... low power. Když signáluje dost. Energie málo. To je můj věčný problém. Já se s tou energií snad pojedu v každém míle. Ale taky jsem zvědavý, co nám potom dá tohle. Jak moc té energie to bude produkovat. Tady to vlastně píše medium. Tady už je to large. Tak kdyby to bylo jako jedenkrát tolik. Kdyby 40. Kdyby to dávalo 30 a zabíralo to stejné místa. To by to bylo super. To by se mi líbilo. Ale uvidíme. A zase světlo, že mi to osilnilo normálně z toho monitoru. Výzkumy nám jedou, teda výzkumy, výcviky, tréninky.
To je dobře, protože na ty mise, na ten Prevent War jsem spotřeboval dost našich jednotek na obranu. Takovej techniku, vědců a všeho možného. Tam ty mise opravdu nejsou levné, třeba na tuhle stu. To asi neuvidím už, ale na některé mise jsem poslal i 20 vojáků. Už mi přijde jako velké množství. No něco takového, to jsou dost drahé. Jak třeba jsem poslal 2-3 na jednou, tak já mám skoro prázdné to. Prázdný ten můj. Moje doupě. Tak to jsem chtěl říct, prázdné doupě. No tady na to ani nemám. Tak nějak to vypadalo, víceméně jsem zrychlil čas. Čekal jsem, jestli vyzkoumají. Vytrénujou. Poslal jsem je. Tak ty už nám jdou, doufám, poslední. Fajn. Pátý z pěti se nám teda dělá. Doufám, že si potom bude moct vystřelit a otestovat ten náš havok. Nějaký agent. Laser disco bych chtěl vidět. Velké pasty jsou fajn, doufám, že budu dělat i velké poškození. Ale už nám tady někdo jde. A oni asi nepřežijou, oni asi nedojdou až k tomu. Nechám je tak, nebudu na ně dávat jakoby nějaký trigger, nějak, jakože ať je zabijou. Já bych to mohl vypínat. Teďka. Na chvilku, ať se dostanu až k tomu, tam kam potřebuju. Dorovnou se nebo se ještě půjde projít. Hele, jde až sem. To ukáž. Ale dělá to nějaký damage, že ano? Teďka dostává damage. Nějaké psychické poškození? A dává mu to fajn, ale vypadá to teda zajímavě. Možná vidím výhodu v tom, že on bude muset třeba tančit. Takže jak na něho půjdou moje jednotky, tak se nebude třeba moc bránit. Možná. Už teda pozapínáme. Já čekal podle toho obrázku, že to bude nějak krájet. Tady to vypadá celkem morbidně. A jinak ta pas byla dosti mírumilovná. Prostě disco. A až to skončilo, tak bolehla. Asi tak. Execute minion. Další úkol. Tak jo. Kohokoliv? Tak vezem nějakého dělníka jenom. Třeba tady toho. Nepotřebujeme to dělat před svědky. Ale tak, já si pro něho dojdu. Tak, pojď sem. Jiné. Wow, až takhle? Tak jo, čekal jsem, že vlastně vám přijde. Zas klasicky zvedne do vzduchu. Tu naši oběť praskne s ní o zem a bude hotovo. A on ji víc jsem vyloženě odpálil. Takže teďka máme zase nějaké ty proslovy. Defeatnout Atomic Olgu, to nebude problém. Můžeme si dvakrát vystřelit, jo? Tak to bych hrál. A zase Prevent War. Ty mise jsou opravné. Hlavně dost drahé. No tohle to jako... Víte co, já rovnou asi jednu pošlu. Začneme plnit. My tu tady nemáme moc. Takže by to mohlo i klapnout. Než oni sem nalezou, tam bude tak polovina určitě. Zkoušel jsem takové ty větší dělat i na levelu 1, té basky. Nejde to. Když se oni všichni nasáčkujou, aspoň teda u mě, tak ten hit tam už byl k 50 a víceméně lockdown. Když třeba mi se probíhala nebo ještě nezačala. Takže jsem o ty jednotky akorát přišel, bohužel. Další dávat nebudu, ale potom co dokončím tady ty proslovy, tak já si zkusím teda vystřelit. Rovnou dvakrát, nevím teda kolik bude brát. Že bude brát 10 paliva ten výstřel. Takže bych klidně mohl i nějaké to palivo znovu nafarmit. Tady máme hit pro na nule. Takže proč ne? Plno určitě nemám, mám tady 13, takže bude 15. To je fajn.
Kratousem nám načítá. Tady děláme taky jeden Prevent War. Tady to nic. Máme tady někde tu Atomic Olgu. Ona bude někde, ne, tady agent. Ona vždycky bývá tady, tady si mi vydával. Tam momentálně nic. Taky nic, tady jiný agent. Má si za mnou, sama přijde. By tu někde měla být? Jo? To měly být její gardi. Kdyby byla tady, nevidím. Ale kec se nám tady, to je Atomic Olga. No, dobrý choke point. Tady je ta podpora. Super Soldier Atomic Olga. Na to jsou 400 životů. 300 skill, 300 odhodlání. No pěkně, jenom co dokecáme tady, tak tam pošlím asi Ivana. Já bych tam teďka mohl poslat Iris. Pustou není. Není. Je to dobrý guláš, ty brďo. Že by došli až na naše diskonové. Je nechám tady Iris. No ty pasky vypínají ty podpory. Ty sabotéři, nebo to dělá vložně ta Atomic Olga. Vždycky ti agenti, co mají těch 300 životů, 400 životů, to jsou hrozné podpory. Oni si to jen tak projdou. Kde daj, lok a jdou. Ale mám tady disko. A dost i našich, ty brďo. Čekaj, začne nám bolet hlava. Dobrá hudba, ale. A oni teďka musí pořád tančit. Nemůžou se bránit. Takže to, jak jsem říkal, hele, to není vůbec špatný. Je možná fajn, že je to až tady ke konci. Plameneme ty vakci. Nám vždycky teda triggerne ten oheň na tom na první patře. Už jsem se na to zvykl, takže to nějak ignoruju. Ale dávaj nám, když ještě další. Dáme Ivana. Tady se všichni kryjou. Ivane, pojď sem. Nevidím tě, jo, tu seš. Úplně splynul s tím medvědem. Tak, půjdeme až sem. A dáme tam ten Do It Now. Měli by dostat pěkný combat boost. I když tady už těch našich moc není, tak uvidíme, co zmůžeme ještě. Ale jo, to by neměl být problém. Možná? Možná bude, máme tady ještě nějaké gardy, máme dva. Máme 7-0-1. No, to je to, že posílám ty mise na Prevent War. Plus takovej útok v pitlu tady, ty brjo. To bude márnice. Máme jenom dva spalovače. Tady bude bordel dlouho. Ivane, víš co? Kašli na duly. Hoď si tam raketomet. A vyčistí to tady, prosím. To trvá dlouho. No, trošku jsme si asi i rozbili něco. Jsme to úplně rozbili. Tak to byl drahý raketomet. Stál mi 80 tisíc, ty bláha. To jsem nechtěl. Tohle chci rovnou teda znova. Já myslím, že to ani oni asi neopraví. To bude asi totálně rozbité. Peněz není moc kurní teďka. No nic. Pustíme si asi i nějaké mise na peníze. Tady jdeme pro to palivo. Tady už je hodně hitů. Nechám asi jít do lockdownu. Tady by to šlo 120 tisíc. Tři věci. To je fajn. Nějaká další mise na peníze? Tady taky nemáme hit a taky zelený dolar. Ty brďa, nemám gardy. Ale oni by si měli vyškolit snad rychle. No, kouknem. Makat mě vůbec na sobě. Makaj. Další agenti, no nic, hele, půjdem si zastřílet.
A vezmu to asi rovnou z druhého patra. Ivan se trošku proběhne. Přece jenom tady o tu už to známe. Je okoukané. Tady ty nové, zajímavé. Tak vypadá to fakt dobře. Teď jsem teda zvědavý, jak bude vypadat třetí stupeň. Když sotva jsme dosáhli toho druhého. Tak tady bude vlastně asi úplný vrch. Jsem se jako koukal, do čtyřky to nejde a pochybuju, že tady ten havok bude zasahovat. Takže tady to třetí mělo být i poslední. Tak. Máme teda vystřelit, jo? Bere to, jo, 10 paliva. A můžu to hodit kam chci. Já to hodím. Dáme to semhle. Ano, síla 2. Ježiš, my budeme zase asi všude hořet. No nic. Jdeme na to. No, to je šílenost. No, mohl bychom to ještě něco udělat. Syna tady to disko je zpátky. Pytlu je tady pořád hromada. A doufám, že je tu dost hasičáků. Já myslím, že tady jsou snad všude. Takže nám to tady zase nelehne popelem. A taky doufám, že když to je vlastně stage 2, že ten oheň z toho nebude intenzivnější. Což tak nějak napovídá, že by i mohl. No, dobrá. Takže 3 vteřiny do výstřelu. Uhu. A impact. Takový plamen z toho. No, je to teda síla 2, ale ještě nám to definitivně nezničí tu oblast. A počítám, že ta trojka už by tu mapu mohla smazat. Musí. Oheň tu máme, jenom tak trošku. Možná už to je dokonalejší, ten samotný havok, takže bude podpalovat méně. A trojka třeba vůbec, nebo jenom nějaký minimální malinkatý ohýnek. To tady se vždycky rozleze strašně. Bych tu uvítal i nějaké automatické hasičáky, do stropu bych je nenamontoval. Wow, no ty valty hoří. Připadají, jak kdyby ty regály byly ze dřeva. Ale teda rozhodně nejsou. Teda aspoň tak nevypadají. Ten je náš? Jo. Nechápu ten obrázek, neznám. Máš u sebe. A už nic. Dobrý. No já se teda vypořádám s tím ohněm, teda já. Naši poskoci. Naštěstí toho zlata, naštěstí bohužel, záleží jak se to vezme, to zlata nemáme moc. Takže kdyby to lehlo nějak popelem, ty škody by nebyly velké. Tak maximální kapacitu tady máme, no, skoro milion. 824 tisíc přesně. Jo, a tady to ale chytlo. Tady myslím, že i nějaký ten regál úplně pojde. No. A jo, to se postará, tady hlavně ani žádné zlato už není. Pokud se nám nenaplní tady ten, tak to zlato se nikde jinde neukládá. Takže to je dobrý. Tady už ohni úplně padlo, tady to byla jenom trocha. Takže to je fajn. Čekal jsem to, chvíličku jsem to čekal horší. Že to bude ještě intenzivnější ten oheň. A naštěstí teda ne. Z výzkumu jsem ukázal všechno, co jsem dneska vyzkoumal. Máme laser disco. No a fuzní reaktor, fusion generátor. Necháme do příště. Plus asi nějaké lepší skřínky. Je možná i více minionů, větší kapacita. Tady zatím nic. No a ten preventive war mi zase bude chvilku trvat.
Takže to si dodělám potom někdy mimo a ukážu vám, jaký ten další content. Asi stage 3 nám bude zase chvilku trvat, než bude u Havoku. Ale uvidíme, co si na nás hra ještě připravila. Tak jo, tady to teda ukončím. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru. Pokud nechcete přijít ani o žádný další obsah z hry Evil Genius 2, zanechte zde odběr, udělá mi to radost. A u dalšího videa tedy brzy. Čaute.